Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači, máme kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi pravidelnými programy a jsme rádi, že jste se k nám připojili i tento dnešní večer. Už od začátku 90. let minulého století byly bankám jako zástavy na 100 milionové úvěry poskytované kameny, jejichž skutečná cena nebyla ani 10% ceny deklarované. Sáčky s obyčejným sklem nebo syntetickými materiály vydávané za kvalitní materiály nebyly výjimkou. Odhaduje se, že banky tak poskytly úvěry mezi 20 až 30 miliardami korun. Vedle podnikatelů se těchto podvodů účastnili zaměstnanci bank, bývalí policisté, vojáci a celníci. Na tyto informace bylo uvalené přísné embargo. Tento i ostatní obrovské podvody položily základy současného oligarchického systému politického establishmentu. Špinavé peníze, které se protočily skrze mafii, násilí a obří megapodvody, jsou dnes přetavené do luxusních rezidencí z bazény, reprezentované blazeovanými úsměvy bílých límečků před televizními kamerami. Krást se musí umět, ale legálně. Peníze jsou už dnes nevystopovatelné a vlastně se na jejich původ ani nikdo neptá. Rádo by se na ně totiž zapomnělo. Na tuto starou kauzu, ve které se protočilo 20 až 30 miliard, se podíváme dnes s novinářkou Janou Lorencovou, která byla za své investigace s LTO, lehkými topnými oleji, vyznamenaná prezidentem republiky. Paní Jano, vítám vás už vlastně po třetí u nás na Svobodném vysílači. Hezký večer. Hezký večer přeji a jenom si dovolím trochu poopravit, že to vyznamenání za zásluhy o stát nebylo jenom za lehké topné oleje. Těch reportáží bylo mnohem víc. Myslím, že se to týkalo i těch kamenů a lihu a dalších reportáží. Ano, já se omlouvám, my vás máme všichni zapsanou minimálně pod těmi LTOčky, tak to jsem tak nějak to jako tak slivo, je ale i celostátně. Mě mají lidé spojenou především s těmi lehkými topnými oleji, ano. Ještě předtím, než začneme rozplétat nitky ohledně kauzy kolem falešných diamantů, připomenu našim posluchačům, že jsme s Janou Lorencovou natáčeli dvoudílný pořad ohledně kauzy právě lehkých topných olejů LTO, které vygenerovala také část dnešní české smetánky podnikatelů české lumpen buržoazie, jak se říká, kdy odhadovaná loupež na deklarování nafty jako lehký topný olej tvořila 100 miliard, o které přišla Česká republika, tedy my všichni, a které skončily v kapsách kohosi, kdo se na tomto obřím podvodu pořádně napakoval. Představte si, několik desítek gaunerů se přišlo dohromady ke zhruba 100 miliardám korun. To je ještě velmi střízlivý odhad, ten oficiální. A na těchto hliněných nohách stojí dnešní systém. Schnělé základy staví kapitalistický mrakodrap. Podnikatelsko-politické smetánky opory, nebo chceme-li sloupů dnešní demokracie. Pokud jste minulé pořady, milí posluchači, neslyšeli, prosím, najdete je v kanále Studia Tapin Radio na Svobodném vysílači u nás. Ale přikročme teď k dnešní kauze, a to kauze falešných diamantů, nebo chceme-li drahých kamenů. Falešných drahých kamenů, samozřejmě. Zkuste nám, paní Jano, vysvětlit v úvodu vůbec tu samotnou podstatu celého toho podvodu, abychom pochopili na začátku onu v úvozovkách genialitu toho nápadu, na který kdo si přišel a využil tehdejších příznivých podmínek k tomu, aby ten plán uvedl do realizace. O co tedy šlo? Ono je to v principu velice jednoduché. V podstatě vlastně nemůžeme ani říct, že to byl podvod, protože nebyl nikdo potrestán. Nikdo z těch, kteří se toho podvodu účastnili, tak vlastně neskončil za mřížemi s výjimkou jednoho odhadce. A u toho to bylo přímo komické, protože ve stejný den, kdy nemovitost ohodnotil na 5 000, tak ve stejný den ji ohodnotil na 100 000. Takže tam to bylo jasné, tam to bylo prokazatelné. Ale podstata celého toho, té transakce, a těch transakcí bylo mnoho, tak spočívala v tom, že obchodníci nebo dovozci přivezli odpad třeba ze Srí Lanky,
nebo z jiných zemí, z Německa, hodně toho bylo v německých bankách, po válce se to tam dostalo, nebo ještě z jiných zemí přivezli takové, ono to vypadalo jako kameny drahé, ale ve skutečnosti to byl odpad. Nemělo to, některé měly cenu téměř nulovou a v tom lepším případě dejme tomu 10% z částky, kterou ten obchodník potom získal, když je zastavil v bance. Takže podstata byla jednoduchá. Ten, kdo ty kameny měl v ruce, s nimi zašel do banky. Banka, kde by logicky člověk předpokládal, že si nechá udělat svůj posudek, že nebude spoléhat na to, co ten obchodník vlastně k těm papírům přiloží. Že si udělají svůj posudek, jestli ten obchodník třeba nelhal, nebo jestli nedopatřením se nestalo, že byly ty kameny nadhodnocené mnohonásobně. Ne, banky postupovaly tak, že vzali v úvahu asi karáty, když jim tam přinesl, dejme tomu, opály nebo safíry, no tak vzali karáty, hodnotu v karátech a ocenili to tím, tou částkou, kterou ten obchodník měl napsanou na svém odhadu. Všem ten odhad byl dělaný soudními znalci, komicky rovněž, kdyby nešlo takové peníze, opět jde o úsměvnou záležitost, protože odhadci měli kulaté razítko. Automaticky předpokládáte, že to je razítko, které reprezentuje stát. Každé kulaté razítko, oni mají svoje čísla, že každé kulaté razítko, ještě navíc s tím číslem a znakem, tak podle normálního člověka je to reprezentace toho, že stát o tom ví a stát to posvěcuje. Takže tito znalci, kteří dostali ten certifikát k tomu, aby hodnotili takzvanou gemologii, to je znalectví v oboru drahých kamenů a kovů, tak oni nemuseli mít vůbec žádné znalosti. Ministerstvo spravedlnosti, kde jsem se potom byla na to ptát, Ministerstvo spravedlnosti tenkrát dávalo certifikáty k tomu znalectví naprosto bez přehledu o tom, jestli ten člověk vůbec ví, co to kámen je, jestli ten člověk vůbec ví, když má hodnotit zlato, tak jestli vůbec ví, jak zlato vypadá 14-karátové, třeba a 21-karátové. Vůbec toto nikdo neskoumal a ta povolení k tomu, aby vykonávali znalecké posudky, aby vydávali ti znalci, tak se přistupovalo velice laxně. Tím se stalo, že znalci z oboru drahých kamenů vlastně se spolehli údajně, já tam pořád cítím něco jiného, ale bohužel léta plynou a těžko už se to dá prokázat. Oni tvrdili potom, že pouze přeložili z němčiny nebo z jiného jazyka certifikát, který jim předložil zároveň s těmi kameny, ten obchodník, rozumíme si? Ano, aby se vyvázali z té zodpovědnosti, tak tvrdili, že to přeložil z němčiny. Aby se vyvázali z té odpovědnosti, že fakticky oni neměli žádnou kvalifikaci ani školení, kurz k tomu, aby dokázali vyhodnocovat ty kameny. To znamená, že oni představovali garanci důvěryhodnosti v podobě státu tím, že ohodnocovali ty kameny, znalecké posudky. Ti lidé, ale v podstatě oni vůbec absolutně tomu nerozuměli. Mohl to dělat člověk jakékoliv profese, třeba číšník, kdokoliv. Mohli, ale byli tam i odborníci mezi nimi, kteří se ale s tím svezli. Oni taky jenom potom překládali. Vím konkrétně o dvou minimálně, kteří měli znalosti a kdyby chtěli, tak to opravdu zjistili. Ale oni se spolehli, říkali, že to prostě fungovali paradoxně jako znalci v oboru jazyků, tlumočníci nebo překladatele. Na to neměli žádné oprávnění. Oni měli dokonce i v tom případě, že tedy tam byly ty znalecké posudky nebo znalectví, že bylo uznáváno i těm, co o tom nic nevěděli. Tak oni se vydávali vlastně posléze za to, že za znalce z oboru
jazykovědy nebo prostě překládání z jednoho jazyka do druhého, na což neměli ani ten certifikát. No. Že? To jsou takové dílčí záležitosti, k těm se postupně budeme vracet. Vy jste vlastně úplně všeobecně vykreslila vlastně osu celého toho našeho příběhu, o kterém si budeme vyprávět, a to, že lidé poskytovali jako zástavy bankám falešné drahé kameny, které vypadaly pěkně nabroušená sklíčka, ale v podstatě to byl odpad a ty kamínky všechny vypadaly jako drahé kameny, diamanty, safíry a smaragdy a něco všechno, ale diamanty, a v podstatě se jednalo o odpad. Ale já bych se chtěl zeptat, ta operace v 90. letech minulého století vykazovala, řekněme, mezinárodní rozměr, protože kdyby se jednalo pouze o Českou republiku, tak oni by si ty kamínky přece mohli nazbírat někde v Prachovských skalách nebo někde kdekoliv v České republice a mohli by si to vybrousit u nás doma. Ano, určitě, ale musím vás přerušit, ono to totiž ani nevypadalo jako broušené. Aha. To byly, já jsem je viděla, viděla jsem několik krabic těch kamenů, ale to spíš opravdu vypadalo jako šutry, co si dláždíte něco, nějakou chodbu doma. Takže oni se nedávali ani práce s tím, aby to vypadalo hezky. Se ani nesnažili, aby to vypadalo hezky. Jasně. Vůbec ne, to prostě musel být dopředu domluvený, sofistikovaně připravený podvod od samého začátku do konce. Čili tady šlo primárně o to, aby se za co nejmenší objem materiálu vyinkasovalo co nejvíce peněz, protože kdyby se mělo legálně obchodovat s těmi penězi, tak by to vyžadovalo mnohem více práce, více přemýšlení, ale desetinové zisky. Takže princip těchto obřích podvodů byl, jak za co nejméně námahy získat co nejvíce peněz. To je de facto princip každého podvodu ve větším rozsahu. My se bavíme jenom o podvodu, on to podvod v podstatě nebyl, protože všechno bylo podle zákonů, všechno bylo předem domluvené a jednalo se o... Teď už víme, že podvod v rozsahu 20 až 30 miliard. Ještě abychom si zasadili tyto události do historického kontextu, přece jenom už nějaký ten pátek uplynul, nikdo nebyl potrestaný, dokonce i jeden z těch soudních znalců, kteří neměli kvalifikaci k tomu, aby ohodnocovali kameny v tak drahé hodnotě za 100 milionů, tak dokonce kandidoval do Senátu. To jsou takové ty paradoxy, k tomu se postupně dostaneme. Ale abychom si to zasadili do historie, v jakém časovém rozpětí se tyto podvody odehrávaly, než začala být takzvaně horká půda pod nohama těch aktérů, kteří do podvodu s falešnými drahými kameny byli zapojeni. To začalo už v roce 90. Na to přišel zřejmě jako první v republice Petr Winter. Ten začal dovážet ty kameny, tam je v té Andělce, ve které on byl potom přihlášen a kde měl nemovitost velkou, tak tam je rozmezí tří států. Tam hraničí Česká republika, Polsko a Německo. V jednom místě, na jedné závoře. A tudy prý se část těch kamenů tenkrát hned bezprostředně po listopadových změnách, tak část těch kamenů se dostávala k nám tudy. Ne z Polska, ale z Německa. Kde byly po válce použity v německých bankách. Čili vlastně ty banky se toho zbavily tím, že přehrnuli k nám. Takže ten podvod v podstatě byl jakýmsi pokračováním dějstvím číslo 2 v 90. letech. Toho, co začalo v Německu po válce. Ano. Proto se to nebrousilo u nás doma. Proto oni vlastně podstupovali to riziko, že to pašovali z Německa, ty drahé v úvozovkách, drahé kameny, falešné diamanty. Přitom oni si to mohli vybrousit u nás doma, ale v podstatě se jednalo o to, že to bylo z německých bank. Ano, dá se to tak říct, ale to nebylo jenom z německých bank. Ono to tady postupně to šlo z různých koutů světa. Z Gruzie, pokud si pamatuju dobře, z různých koutů světa, nebylo to jenom Německo. To se rozrostlo potom do obřích rozměrů. Jaké byly ty střípky informací, na základě kterých jste začala přicházet na obrovský rozsah toho celého organizovaného podvodu, že nešlo pouze o jednu, dvě, tři firmy, banky, ale že ten podvod tvořil celou hierarchii živého, navzájem propojeného organismu? Vy jste se vydala po stopách několika firm, které byly třeba zapsané v jedné budově, místo sídla v budově, ale pouze papírově, nefungovali tam, nikdo se nesetkal s těmi jejich jednateli, například firma Filigrán, k tomu se dostaneme postupně k těm všem firmám. Mám jenom příklad spolumajitele Petra Wintra, kterého jsme zmínili, tak nějak to začínalo. V podstatě vy jste na začátku úplně, jak jste se dozvěděla vůbec, nějaký takový podvod byl?
byl a postupně se začala otvírat ty všechny škatulky, že se to opravdu zvětšilo do tak ohromného živého organismu? Já jsem si v první fázi myslela, že to skončí dvěma, maximálně dvěma reportážemi a nebude o čem točit, že to rozkryjeme, že se tam podívám trošku jako na ty kořeny, jak to vypadá celý ten podvod, zveřejníme a ujmou se toho orgány činné v trestním řízení. No ale bohužel měla jsem smůlu, stejně jako v jiných kauzách, orgány činné v trestním řízení se na to dlouho vykašlali, pak pozatýkali 30 lidí a druhý den jich 26 propustili a ty ostatní další den. Takže to jsem potom pustila z hlavy. Ale jela jsem tenkrát vlastně do bydliště toho Petra Wintra, to je Friedland v Čechách. Aha. A tam jsem hledala Petra Wintra a hledala jsem i ostatní majitele té firmy Filigrán Solita, tam byly, těch firm bylo víc. Petra Wintra už jsem nenašla, on byl v té době odsouzen na 10 let. Já vám ale paragraf, podle kterého byl souzen, neřeknu, nebylo to za ty kameny. A soud, který ho odsoudil, ho pustil, já nevím, jak se tomu přesně říká, na nástup trestu si mohl počkat doma. A on samozřejmě jim zdrhl do zahraničí. A on ještě ten týden zmizel a od té doby už ho tady v podstatě asi nikdo neviděl. Tohle to je začátek, kdy jsem tedy narážela na ty první nesrovnalosti a kdy jsem vždycky znovu zatápala a zacouvala, popřemýšlela, co vlastně zatím je, proč tam existuje Filigrán a několika dalších firmách naprosto stejní lidé, jenom poněkud odlišný předmět podnikání. To znamená, firmy Filigrán, Solita a další firmy sloužily v podstatě jako přepážka pro ruskou mafii, která u nás na území České republiky tedy pašovala takzvané drahé, falešné drahé kameny, diamanty a další kameny v podstatě a jednalo se o firmy, které tvořily klíčovou součást celého toho příběhu, abychom posluchačům vysvětlovali, o čem se vlastně tady bavíme. My se tedy nacházíme chronologicky na samém začátku této kauzy, kdy se začala zjišťovat, co vlastně všechno zatím je a začala jste odhalovat vlastně, že celá záležitost není jen tak nějaká, ale zasahuje i do vrcholových pater české politiky tehdejšího establishmentu. Já bych se vás chtěl zeptat, vy jste začala točit tedy reportáže o tom místo orgánů činných v trestním řízení nastoupili novináři činní v televizním řízení, jak to tak u nás bývá, bohužel. Ale navštěvovali vás třeba po odvysílání té reportáže nějací lidé, kteří o těchto podvodech věděli s cennými informacemi. Našli se takový odvážlivci, nebo jste na spoustu věcí musela přicházet sama skládáním těch jednotlivých fragmentů? Samozřejmě záleželo na postavení dané osoby v hierarchii organizace těch podvodů, jak vysoko ta osoba byla postavená, ale našli se takový odvážlivci, kteří vám přinesli nějaké cenné informace? Ano, určitě. Nebyl to shodou okolností Čech původem. Byl to člověk, který pocházel z Řecka, nebo pochází, určitě tam ještě někde žije, ale já si vás dovolím jenom trochu poopravit to, ten začátek, pokud je o ty mafie, o tu mafii. To nebyla ruská mafie, to byla především česká mafie. Pak se tam objevovala jména německá, ruská, to bez zesporu. Jasně. Ale to ruská mafie určitě nebyla. Takže to byla česká lupen buržoázie v podstatě. Tak, plně od A do Z. Ano, ano. Pojďme k panu Varnavasovi, k tomu Řekovi. Ano. Ten vás kontaktoval, aby vám přinesl nějaké informace. Ano, ten mě kontaktoval a já jsem byla úžasně překvapená tím, že on vlastně oslovil nejenom mě, ale přede mnou, dávno přede mnou, oslovil všechny orgány činné v trestním řízení, všem nahlásil, co se to vlastně kolem těch kamenů odehrává, nahlásil, kteří soudní znalci v tom jedou, kteří podnikatelé v tom jedou. Měl velmi sofistikovaně zpracované podklady, podle mě tak, že ten státní zástupce nebo policista to mohl vzít, podívat se a jenom ano, dokonale připravené, protože i z důkazy. A oni nic, ticho po pěšině bylo, jo? Oni a nic, ano, takže jako ono se to stalo i v jiných kauzách. Že ten člověk, když neuspěl u těch orgánů, jako u policie nebo u
státního zastupitelství, případně u soudu, no tak nakonec skončí v rukách novináře, kterému důvěří. Ano, jako zoufalé řešení. Ano, jako poslední zoufalé řešení. Takže to se mi stalo několikrát a tohle toto jenom potvrzuje to, že ten pan Varnavas byl opravdu nešťastný z toho. On jako cizinec vlastně se snažil zachránit něco důležitého pro naši ekonomiku. Protože se pohybujeme opět v řádu miliard, abychom si teda rozuměli. No. On viděl, co se děje a vlastně tomu nebyl schopen nijak zabránit. Snažil se víc než kdokoliv z našich občanů a snažil se hodně, ale marně. No. Vlastně a jakou úlohu on vlastně hrál v tom celém systému? On tedy nejprve jak si spolupracoval s těmi pachateli a potom si uvědomil, že vlastně jaká je to flígna a vycouval z toho. No, on nikdy nebyl jejich. To byl normální podnikatel, který tam něco, myslím, se zpracováním dřeva nějakou malou firmu měl nebo má, ale on nebyl účastníkem těch podvodů. On vydražil někde nemovitost v řádné dražbě, teda v hodnotě, jak už si hledíte, ono je to dlouho, a tu si člověk čísla těžko vybavuje. Budova. Začátek byl 5 milionů, myslím. 5 milionů a potom na 95. Ano, a to byl ten znalec, o kterém jsem se předtím zmínila, který byl jako jediný odsouzen. Aha. Na 6 let, jestli se nepletu, protože ve stejný den vydal znalecký posudek na tu nemovitost v hodnotě 5 milionů a ve stejný den 100 milionů. A ten jeden den to bylo jako pro toho majitele té firmy, čili pro toho Varnavase, a druhý den pro firmu Solita. Aha. Těch 100 milionů. Solita to dostala do ruky a měla znalecký posudek, máme nemovitost v hodnotě 100 milionů. Tak my jsme si prozradili, jak se ty podvody s falešnými drahými kameny prováděly. To byl teoretický vstup v rámci těch podvodů, abychom vůbec si narýsovali základní osu toho našeho příběhu. Povězte nám ale, jak probíhala praxe, jak vůbec k těm podvodům docházelo už v roli těch pěšáků, řaďáků, kteří byli hybateli toho celého podvodu, protože bez nich by to ani nešlo realizovat. Jak se to provádělo? Vlastně člověk, který měl ty drahé kameny, někam přišel, někdo mu dal peníze, vyinkasoval peníze, jak se to vůbec provádělo? No tak asi nejmarkantnější to bude na příběhu Jiřího Beneše, protože vždycky k tomu byl potřeba klasicky, jako u všech těch podvodů, bílý kůň. Bílý kůň, ano. Jiří Beneš tam pochází někde, nebo bydlel taky tam někde kolem toho Friedlandu a zháněl práci. On byl malíř natěrač. Vyučený byl malíř natěrač a nemohl někde zakopnout o nějaký slušný výdělek. Až mu jeho kamarád v hospodě řekl, poslouchej, tak jo, tak já ti něco dohodím. Nebudeš muset nic moc dělat a dostaneš prachy. A jenom si vyřídíš si jenom živnostenský list. Živnostenský list. Aha. Takže Beneš říkal, no ale na to se dneska čeká měsíc nebo díl. A ten kamarád mu říká, neboj, to budeš mít připravený, jenom tam zajdi a řekni, že seš to ty. Takže ten tam zašel a skutečně během 24 hodin měl živnostenské oprávnění v ruce. A na to, co měl udělat, ten scénář vypadal tak, že ho pozvali přes toho jeho kamaráda na parkoviště před nějaký obchodní dům ve večerních nebo v nočních hodinách, kde měl počkat a podepsat nějaký papír. Pan Beneš, nechci říct, nechci ho podceňovat, ale rozhodně se v žádných obchodech tohoto rozměru nikdy nepohyboval a přišel tam naprosto naivně na to parkoviště, když přijela limuzína se dvěma pány, možná třema, nejsem si jistá, ale dva tam byli určitě, kteří mu dali jenom podepsat papír, podle kterého on se stal majitelem teda drahých kamenů v hodnotě tuším 100 milionů. Ale zase jsou to leta, takže mě za milion sem, milion tam nemůžete chytat za slovo. Takže on to podepsal
a ti pánové odjeli a celá transakce pro něho tím skončila. On nikdy ani ty kameny neviděl, on nikdy ty peníze neviděl za ně, ale řekli mu, že má odcestovat na Slovensko v první fázi někde do Martina, kde má připravený nějaký ubytování, a protože pan Beneš byl v té době bez závazku, bez manželky, bez rodiny, tak se tam vypravil a tam mu přišli asi 200 nebo 300 tehdy ještě německých marek. Tak z toho nějakou dobu vydržel žít, pak se vrátil, ale oni potřebovali, aby byl jinde, aby nebyl v dosahu policie, protože kdyby tam nešel zrovna jejich známý policajt, protože ta policie o tom musela velmi dobře vědět, co se děje, ale jenom někteří, že, kteří do toho viděli. Takže oni potřebovali, ta mafie, aby on vycestoval úplně mimo území republiky a i mimo území Slovenska. Takže ho vyvezli do Kyrgyzstánu, jestli se nepletu, kde pan Beneš pobyl, tuším, 2 roky bez možnosti se vrátit, protože neměl ani na cestu. Oni mu tam jednou za, já nevím, 3 měsíce poslali 100 marek. Další 2 měsíce nic a pak zase 200 marek třeba, aby neumřel hlady. A ty ceny tam byly nějak takové, že hlady teda za to neumřel, mohl tam za to nějak žít. On si tam mezi tím našel přítelkyni, se kterou potom po těch 2 letech, možná ještě díl než 2 roky to trvalo, tak se vrátil do republiky a vlastně já jsem ho našla až v té době, kdy už jsem točila o těch kamenech, což bylo zase o nějaký ten rok později. Pan Beneš mi ten svůj příběh povyprávěl. V té době ještě byla ta rodina pohromadě, ta paní s 2 dětma a on. Byli nějak, žili spolu a snažil, on se našel potom práci v Mladé Boleslavi, v té automobilce. A když se to odvysílalo, tak ho vyhodili. Vlastně za to, že si mě postěžoval, tak z té práce, on tam měl ten výuční list, natěrač, malíř a natěrač, že? Takže tam někde pracoval kolem těch aut v té poslední fázi to natírání a ani to teda potom dopadlo to blbě. No. Takže bylo ještě 5 po 2 v podstatě. Jak to vlastně probíhalo s těmi lidmi, o kterých se jednalo v těch vašich reportážích v rámci České televize, tehdy ještě v 90. letech, kdy Česká televize ještě dělala investigace před spacákovou revolucí takzvanou, kdy Česká televize ještě za něco stála vůbec, tak tam probíhaly tyto záležitosti a tam se jednalo o lidi, kteří třeba přišli na poštu s kusem ulomeného schodiště a u přepážky normálně před lidma, kteří tam stáli kolem, banky, vůbec jim to nevadilo. Do banky. Tak vyinkasovali 100 milionů korun, nebo jak to vlastně probíhalo? Co zaznělo v té reportáži vaší? Ono to začalo všechno knižním velkoobchodem. Za knižní velkoobchod měl tu svoji centrálu na Opatovické ulici, je to ten Vilímkův známý Vilímkův dům na Opatovické, ve kterém je soustředěno několik stovek kanceláří. Jedna vysoká škola tam sídlila v té době, kdy jsem natáčela, dole tiskárna. Prostě ten dům byl v činnosti a vybíralo se z něj vysoké nájemné poměrně, že? Když ty spočítáte, kolik tam bylo těch nájemníků, tak se z toho vybírá poměrně vysoké nájemné. Za tento knižní velkoobchod, to znamená včetně skladů s knihami, bohužel už nevím, kolik těch knih tam bylo, ale tisíce, to je Česká ves, tuším se to jmenuje, za Prahou kousek, tak včetně těch knih a další ještě jedné nemovitosti, tak to všechno vlastně při privatizaci bance bylo, banka, aby to zaplatila, tak dostala do zástavit tyto kameny, o kterých se celou dobu bavíme. Aha. A konkrétně tyto kameny, které podepsal Beneš, že je má tím svým, tím v noci někde na tom parkovišti, tak to byly kameny, které mi potom ten správce konkurzní podstaty ukazoval, že je vlastně má místo toho knižního velkého obchodu. Jenom ten dům na té Opatovické má obrovskou cenu. Nevím, jestli to platí dodnes, ale v době, kdy jsem to natáčela, tak ten majitel
toho majitel v uvozovkách, protože to byl podvod, strašlivý podvod, tak vybírá vlastně nájem z celého toho domu, to jsou měsíčně, bych řekla, 100 000. Kolik tam z toho plyne peněz. Ale došlo k tomu, že tedy tam skončily ty kameny v tom místo toho Vilímkova knižního velkého obchodu. A majitelem se stala firma Nelson, která byla, abych to zjednodušila, nebudu vás zavádět do nějakých úplně podrobných kroků, ale aby ta firma Nelson to vůbec mohla jakoby privatizovat, tak vznikla den nebo dva dny předtím, než se s tím podnikem pohnulo jako finančně, jako v obchodní rovně. To byla zajímavá doba. To byla zajímavá doba. Majitelem té firmy byl jistý pan Petkov z Liberce. Pan Petkov, protože tenkrát televize měla opravdu zájem na rozklíčování těch podvodů, takže já jsem se nespokojila s tím, že jsem tam obešla celý ten Vilímkův dům, což ostatně si mohou naši posluchači, teda, nebo vaši posluchači najít na YouTube v mých reportážích. Celý ten Vilímkův dům, promluvila jsem si s některými lidmi, byla jsem v tiskárně se podívat a mimo toho jsem jela po těch lidech, kteří s tím byli fyzicky nějak spjatí. To znamená, navštívila jsem pana Petkova, nebo chtěla jsem navštívit pana Petkova a chtěla jsem navštívit jistého pana Šábrta, který byl jakoby duchovním otcem toho prvního obchodu pro tu firmu Nelson. Pan Petkov, to jsem se dozvěděla v Liberci, Slavíčková ulice, tuším. To asi nezapomenu. On měl bydlet v jednopokojovém bytě nebo v jednopokojovém bytě u svojí matky údajně, ale pak mi tam ukázali nemovitost, kterou vlastnil, takže ono to bylo trochu jinak s tím bydlením, ale v době, kdy ho šla zatýkat policie, tak ho zastihli u té jeho matky, kde mu sdělili obvinění nebo trestní oznámení. A on teda jako, že to bere, že když je to tak, tak samozřejmě, že s nimi půjde, ale musí si vzít nějaké věci, kabát a kartáček na zuby a ručník a odešel do vedlejšího pokoje. No a pánové si po půl hodině uvědomili, že nějak dlouho balí, tak tam našli akorát otevřené okno, to bylo v prvním patře, takže to nebyl pro něho takový problém se z toho prvního patra dostat ven. Nechal tam i svého Mercedesa. Pro toho se paradoxně vrátil druhý nebo třetí den. Jako tam bylo tolik absurdy, tam samozřejmě v tom ta policie 100% jela taky. Museli tam být někteří lidé od policie, kteří věděli, o co jde a nějakou formou se na tom živili rovněž. Tak to bylo něco podobného jako v roce 2006 s Radomírem Krejčířem, kdy policisté taky přišli do jeho vily, kterou obdivovali, zatímco on jim vlastně utekl oknem úplně stejně jako v tomto případě. My si zahrajeme písničku, už jsme mluvili téměř půl hodiny, tak si chvilku odpočineme, zahrajeme si písničku. Naším hostem je novinářka Jana Lorencová, se kterou si povídáme o falešných drahých diamantech v 90. letech, obrovském podvodu, který stál české daňové poplatníky 20 až 30 miliard korun. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Novinářka Jana Lorencová je stále hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si povídáme o falešných drahých kamenech, podvodu, který byl v rozsahu 20 až 30 miliard. A tyto drahé kameny byly poskytovány bankám jako zástava na to, aby dostali úvěry. A samozřejmě mnoho bank se položilo, mnoho bank mělo velké problémy s tím, když se tyto podvody provalily. My jsme si pověděli tedy, jak ty podvody probíhaly na úrovni takzvaných pěšáků, řadáků, bílých koní, chceme-li. Oni si tedy byli tak sebejistí, že jim nevadily v podstatě ani pohledy lidí stojící kolem, kteří to všechno pozorovali. Třeba na té bance, kam přišel člověk, který přinesl kus ulomeného schodiště a za to vyinkasoval, já nevím, jestli 100 milionů nebo kolik. 95 milionů. To znamená, že to jsou fakt absurdní případy v rámci 90. let minulého století, které se tady odehrávaly. Ta doba byla opravdu neskutečná. Myslíte, že se jednalo o
ojedinělé případy těchto bílých koní, anebo jste se dostala k informacím, že došlo k více podpisům různých lidí, které do toho zaangažovali, protože tam se jednalo třeba i o prodavačku bufetu, bývalou prodavačku bufetu, která taky podepsala nějakou zástavu. Ano, ano, ta podepsala, že vybrala z banky, nadhodnocené kameny, teda to oni tomu říkali drahokamy, že? Takže vybrala z banky asi za 3/4 miliardy. Taky je nikdy neviděla. Ty peníze samozřejmě taky nikdy nefungovaly v reálu. Ale finančně, teda papírově, to bylo ošetřené tak, že ta banka se touto cestou jakoby té zástavy zbavila. Jenomže doktor Hirschl se zabýval jednak oceněním těch, nebo cenou těch kamenů, ale zároveň se zabýval i tím, jak jsou prodejné. Jestli je vůbec možné ten prodej nějak realizovat v těch bankách, ve kterých byly v zástavě. Dospěl k závěru, že prakticky u nás nebyla jediná banka, která by nějaký ten kámen v uvozovkách drahý neměla v zástavě. Několik bank na to dojelo. To se týkalo AB banky, živnostenské banky, agrobanky, já nevím, ještě několika dalších. Vím o 10, jsem jich tam, myslím, v té reportáži měla vyjmenovaných. IPB které, tam také figurovala, že? Ano. A tam je zajímavé, právě u toho IPBčka jsem na to přišla, protože jsem si pořád říkala, ale co oni potom s těma kamenama dělali, když ta banka zkrachovala, anebo pokračovala dál, ale pořád neměla ty kameny, pořád ty bezcenné kameny tam měla v sejfu, místo těch stovek milionů, které tam měly být. Jasně. Tak, pro tu banku to bylo hodně nevýhodné, že? No úplně, takže no. Oni to ošetřili tak, a to mě tak štve, že to nemůžu ani říct. Jak moc mě to štve. Všichni to věděli, aspoň po vysílání té reportáže. To už museli všichni vědět, ty orgány činné v trestním řízení, co se s tím děje. Prostě se vytvořily dceřiné společnosti, konkrétně v IPB. Vytvořila se dceřiná společnost a všechny tyto úvěry, u kterých se nedalo očekávat, že si ten klient přijde tu svoji zástavu, vyzvednout a zaplatit to, co si inkasoval. Všechny tyto úvěry vložili do svých dceřiných společností. To znamená, že tu banku jakoby očistili. Čili tu banku, tu matku úplně očistili. Jako to je tak absurdní situace a vemte si, že o tom věděli policisté. V Liberci o tom věděla celá krajská zpráva té policie, kde jsem i natáčela s nimi. Věděli o tom obchodníci, kteří s tím přišli do styku, věděli o tom státní zástupci, ale v podstatě ty zákony údajně byly postavené tak, že se s tím nedalo nic dělat. Já tomu nevěřím. Já věřím tomu, že při troše snahy musel by se tam najít skulinka, která by v rámci zákona dovolila zakročit. Když jsem byla na ministerstvu spravedlnosti, se ptát, jak je to s těmi kulatými razítky, tak tiskový mluvčí mi řekl, no, že asi teda mám pravdu, že tam žádná speciální dovednost k tomu asi dokazovat se nemusela, ale že se připravuje se opatření, aby to už teda takhle nemohlo fungovat. A já, jestli se nepletu, tak ještě v době, kdy jsem byla ve sněmovně, to znamená někdy před 3-4 lety, tak jestli se nepletu, ještě pořád to nebylo dokončené, ty znalecké. Ten zákon, který ošetřuje tu oblast toho znalectví. Myslíte před 3 lety, to znamená v roce 2016, 2017, teď před 3 lety, 4 lety? Ano, ano. Takže po 20 letech oni v podstatě s tím vůbec nic neudělali. Vy jste tedy začala pátrat, dělat investigace, točit investigace, vysílat investigace. Jaká místa jste musela navštívit, kde jste všude cestovala po celé republice, nebo se ty podvody specializovaly na několik konkrétních, řekněme, regionů, oblastí? No, ty podvody byly koncentrovány především na severních Čechách.
Především tam. Ale pak, jak už tady byly ty kameny, tak samozřejmě ti se jich snažili, ti, kteří je přivezli, anebo kteří se k ní dostali jako první, tak se jich snažili zbavit a snažili se prodat. Takže v Plzni, v Brně, to už bylo potom v Praze, to už bylo potom po celé republice. Ale nejvíc se to soustředilo kolem toho Frýdlantu v Čechách a kolem Liberce. Tam došlo k takové celkem zajímavé situaci, kdy u toho Frýdlantu je obec, která se jmenuje Andělka, kde si pan Winter koupil nemovitost a zřejmě měl představu, že tam zůstane a že tam bude s těmi lidmi žít. Takže se té obci snažil něco z toho, co utržil, pustit. Třeba tam bylo několik kilometrů silnice, kterou osázel z obou stran jabloňovými stromky. To je šlechetné, to je takový Robin Hood skoro až. Ano, a ti lidé ho tam měli rádi, on s nimi do hospody tam zašel. A říkali mi, on pro tu obec žije, on tady strašně moc toho odvedl. No fakt je, že když jsem přišla do té nemovitosti, tak jsme tam našli od všech možných druhů zbraní, nábojnice, rozstřílené tam, jako tady používali takové plechové sudy, rozstřílené kde co, omítky, okna, všechno prostřílené. A na tom dvoře té jeho farmy, jo? Na tom dvoře té jeho farmy, ano. Aha, a já jsem, mě to nedalo, tak jsem vlezla tam do jedněch dveří. A někdy máte takové to správné novinářské štěstí. A já jsem tam vlezla do místa, kde byl takové to kolečko, co se něm převáží třeba beton nebo... Jasně. Jo, taková... Aha. A to bylo plné dokumentace. Tak to je terna. A byla ta dokumentace k něčemu? Ano. Ono totiž díky té dokumentaci, na kterou jsem tam narazila, tak jsem zjistila, že to opravdu zdaleka nekončí jenom Winterem anebo několika jeho pobočníky. Tam byl jeden tady s ruským jménem, Paršin, tuším se jmenoval. Andrej Viktorovič Paršin. Jo, tak jo. Vidíte. Tam jsem zjistila, že to zdaleka nekončí Winterem, Fichtnerem a těmi tam, co jsou kolem toho Wintera, ale že to je daleko rozsáhlejší kauza a vlastně z té mojí představy, že to bude jedna, maximálně dvě reportáže, tak jsem se dostala k tomu, že těch reportáží nakonec bylo asi 8 a ještě to nestačilo k tomu, abych pokryla úplně všechno. To se prostě najednou rozvětvilo do tolika stran a je mně moc líto, že se to nedokončilo tak, aby to bylo jakoby uzavřené tím, že někdo bude odsouzen. On ještě poměrně nedávno, před nějakými 8-10 lety, proběhl soud s těmi 4 lidmi, kteří byli, myslím, v těch firmách, co jsme před chvílí o nich hovořili. A plus něco s Ikonou tam bylo, s firmou Ikona. A byl do toho taky mezi ty obviněné zahrnut ten jeden z těch soudních znalců, Turnovec, z Turnova, takové přímo šlechtické jméno, pan Turnovec z Turnova. Všichni byli osvobozeni, tam šlo o posledních 400 milionů, které ještě šli zachránit. Ale soud je všechny zprostil viny. Přitom všichni věděli, i ti soudci, nikdy nebudu svázána tím, že soud je neomylný. Není. Buď schválně s vědomím, že se spolu podílí na obrovském podvodu, že vlastně je spoluviníkem toho, že ten stát a jeho občané jsou systematicky okrádáni, anebo je to hlupák, což si nemyslím. To bych si netroufla o soudu. Oni velmi dobře věděli, co dělali. Nevidím žádnou další možnost mezi tím. I tito, kteří byli, jestli se nepletu, tak na nich pracoval státní zástupce Aleš Bašný. Myslím, že je od Lenky Bradáčový, Ústí nad Labem, dříve Liberce, ano, Aleš Bašný. Ten myslím, že spolupracuje dokonce i s Transparency International. Solidní člověk a naprosto nepochybuji ani na chvilku, že odvedl tu práci, kterou odvést měl, přímo dokonale. Ale vidíte, potom to přijde k soudu a skončí to tak, že
toho soudního znalce i ty policisty poctivé, pokud se najdou, tak a samozřejmě jsou i poctiví policisté. Já jsem měla tu smůlu, že jsem jich moc teda nepotkala, že? Ale pokud se najde někdo, kdo to myslí dobře a kdo to skutečně poctivě chce dotáhnout do konce, tak mi řekněte potom ti lidé, co mají dělat, když vidí výsledek svojí práce, kdy ten soudce to prostě smete se stolu. Jak mám věřit takovému soudu? Šest obžalovaných, to už bylo ve fázi obžaloby, že? A všichni byli bez trestu. My jsme si tedy popsali, jak vypadal dvůr na farmě Petra Vintra v obci Andělka na Frýdlansku u hranic s Polskem a s Německem. Rozstřílená omítka. Na dvoře se válely nábojnice nejméně z 5 druhů různých zbraní, včetně samopalů. To je opravdu jak z divokého západu. Petr Vintr byl v roce 1995 zatčený, ale navzdory tomu všemu ho nejvyšší soud v Praze propustil na svobodu. Tam figurovala i další firma, která vyvážela dokonce vojenské helikoptéry do Chorvatska MI-8. Co to mělo společného s těmi falešnými diamanty? Pomocí těch helikoptér se čistily ty peníze z těch drahých kamenů? No, oni se ty helikoptéry nikdy nevyvezli. Tam celníci přišli zavčas na to, že, protože oni je deklarovali jako civilní. Ale celníci přišli na to, že je to bojový vrtulník. Takže už nešlo, ale u jednoho z nich, u toho prvního, který byl přivezený, už nešlo zastavit ten obchod, takže přijeli ještě další, tuším 4 nebo 5 těch vrtulníků ještě, ale všechny byly vojenské. Všechno to bylo s vybavením potřebným k tomu, aby to sloužilo jako vojenský vrtulník, to znamená střílet se z toho dalo a to, co potřebuje voják, když zasahuje z vrtulníku, že? Tak to má specifické podmínky a je to taky specificky označeno a nespadá to pod ministerstvo obchodu nebo jiná podobná, ale spadá to pod ministerstvo obrany. Takže tenkrát se přišlo na to, že celníci tady přišli na to, že jde o vojenské vrtulníky, takže to bylo zastaveno. Oni nikdy vyvezeny do toho Chorvatska měli jít, takže tam nikdy vyvezeny nebyly. S těmi kameny to má společného to, že tam byl Vintr jako jeden z vlastníků firmy Ikona, která s těmi kameny byla svázaná na tvrdo, tak stejně jako ten Filigrán, Solita a tam ty další firmy, ale ta Ikona tím začínala. To byla firma, která to měla v gesci od začátku pod dohledem fyzicky. Ano, logisticky provázovala. Ano. Ty věci, totiž tam se právě objevily ty návaznosti pro mezinárodní nebo řekněme světovou, spíše mezinárodní mafii v obchodech se zbraněmi, za všechny jmenujeme právě tuto firmu Ikona, která sloužila jako přepážka pro ruskou a nejenom ruskou mafii v obchodech s diamanty. A právě tahle firma vyvážela tyto vojenské, nebo pokoušela se vyvážet tyto vojenské vrtulníky nejenom na Balkán, ale dokonce i do tehdy válkou sužovaného Sierra Leone v Africe, v jihozápadní Africe, že? Ano, to já nevím, jaké zboží tam chtěli vyvážet, ale fakt je, že jsme tam měli svoje prosektory, tuším, že, doufám, že to říká, prospektory, abych to správně vyslovila, co tam. No a odsud, víte, ono, ten obchod se zbraněmi, právě díky tomu, že ty kameny, ať už teda pravé, nebo ať už jsou to napodobeniny, nebo v jakékoliv podobě, strčíte do kapsy a jen málo který celník vám na tu kapsu šáhne. Prostě je to dokonalé platidlo. Pořád lepší než bankovky v objemu za pytlík skutečných diamantů. Byste museli mít těch bankovek opravdu tolik, že by si toho ty celníci asi všimli. Ale v kapse, když máte pytlík s drahokamy, no tak samozřejmě to projdete přes celníci bez jakýchkoliv problémů. Takže ano, vozilo se to i z této oblasti. Tady se za to nějak kupovaly zbraně a snad měli končit potom v té válkou sužované Sierra Leone a v dalších zemích. V té obci Andělka, o které se bavíme, u česko-německo-polských hranic dokonce kšeftovali vedle Rusů i Američané. Já jsem potom šla jenom po tom Paršinovi,
protože ten se mi zdál, že je v dosahu a nebyl, on už byl v Moskvě v té době, ale nějak dál už jsem po těch Američanech nepátrala. Víte, ono se toho potom objevilo najednou tolik. Tam šlo potom o obchody, kdy se za to kupoval ledek, kdy se za to kupovaly různá zemědělská technika, kdy se za to obchodovalo s Gruzií, nějaké ty hnojiva to bylo, to je ten ledek, že? Bylo toho strašně moc a ta firma Nelson, od které jsme teda odbočili, tam vlastně ten pan Petkov, který byl vlastně, a možná ještě je, společně s architektem Šábrtem, majitelem toho Vilímkova knižního velkého obchodu, tak dodnes ten pan Petkov, pokud vím, říká mezi tím uplynul, ale tam mohlo se něco změnit. Ano. Ale nevěřím tomu, že by se změnilo. Takže oni vlastně ten Vilímkův knižní velkou obchod, ze kterého, když nic jiného, vybírají nájem z celého, ze všeho, co ten Vilímkův dům provozuje. Jako to připadá tak absurdní, že toto soudy, státní zástupci, policisté, že na to jsme nečinně koukali, tam třeba v souvislosti s tím knižním velkoobchodem bylo 400 klientů té firmy, ve které byl pan Macek, tuším, a pan Mencel, říkám to správně, to jméno. To nevím. Tak vlastně politickou i osobní odpovědnost z toho vyvodil jenom doktor Macek. Aha. Ten vlastně v té době skončil s politikou a skončil, přestal se v podstatě nějak objevovat na veřejnosti příliš. Takže on vlastně z toho vyvodil tu odpovědnost, ale jinak všichni z toho měli jenom peníze a ty peníze jsou vlastně zase jenom z kapes daňových poplatníků. To jsou naše peníze a my jsme nečinně vlastně přihlíželi, hlavně orgány, kterým to přijde, jejichž kompetence to přísluší. Tak jsme nečinně přihlíželi tomu, jak ty peníze se rozházují ve velkém, jak ten si staví vilu, ten si staví bazén a kdyby jenom to, že... V podstatě tam šly i obrovské peníze do černých fondů, politických partají třeba i v 90. letech a tak dále. To byly v podstatě i peníze, které šly z lehkých topných olejů také do černých fondů politických stran a samozřejmě i na obohacení jednotlivců. Jana Lorencová, novinářka, která pátrala nejenom v rámci kauz lehkých topných olejů, ale i kauz falešných diamantů, které byly jako zástavy poskytované bankám za 100 miliony a ten rozsah podvodů byl něco mezi 20 až 30 miliardami v 90. letech minulého století. O tom všem si povídáme teď dnes na Svobodném vysílači. Od mikrofonu má zdravý Vítek, po píšničce jdeme dál, hezký večer. Novinářka Jana Lorencová, která stále zůstává naším hostem na Svobodném vysílači. Zdravím vás opět po píšničce. Od mikrofonu vás vítá Vítek u nás v našem vysílání. Povídáme si o kauze falešných drahých diamantů, které byly v 90. letech minulého století bankám poskytované jako zástavy za 100 milionů korun. A tento obrovský podvod, na který se téměř zapomnělo, dosahoval výše něco mezi 20 až 30 miliardami korun. Všechno naše peníze. Peníze z bank, které byly vytahovány loupeživými nájezdníky do sejfů těchto bank. Já jsem se vás ptal před písničkou, zda vás vyhledali některé osoby, které buď byly zapojené do těch podvodů, nebo minimálně byly pozorovateli a dostali držhubné, aby přimhouřili oči. My jsme se to bavili o Řeku Varnavasovi, který právě poskytl velmi cenné svědectví o tom, jak ty podvody probíhaly. Nicméně, s kým vším jste hovořila, koho jste navštívila během vašich investigací? Protože vy jste samozřejmě jezdili s kamerou, s logem České televize, to jistě vyvolávalo nelibost u jistých kruhů, k tomu se také třeba můžeme dostat. Nicméně hrozilo vám při tom natáčení v terénu nějaké přímé či nepřímé nebezpečí? Dostala jste se do nějaké takové, řekněme, vypjaté situace? No tak v jednom případě si pamatuju, to šlo o firmu Solitaire, tuším, kdy mě správce konkurzní podstaty, v jehož zájmu by mělo být, aby ty peníze se vrátily tam, kde mají být, tak mě fyzicky vyhazoval z kanceláře, že nic k tomu říkat nebude, nic, prostě odmítal se o tom bavit. A bráskl mi dveře a zamkl se v té svojí kanceláři. Ale to bylo asi to fyzicky, teda to je jediné, co mě tam nějak hrozilo. Já jsem měla v tomto směru dost, bych řekla, i štěstí,
aspoň v této kauze teda určitě, že tam, když nebudu brát v úvahu blízkost tygra, kterého jsme potom objevili v jedné restauraci poblíž. Myslíte tygra jako živé zvíře, tygra? Ano. A on tam byl v podstatě zavřený tygr v restauraci? No, on byl tržený. Ten tygr byl původně v Andělce, v té nemovitosti u pana Vintra. Tam prostě měl nějaký ten výběh a tam prostě chovali toho tygra. A když potom ale byl Vintr v nebezpečí, že ho zavřou a že se tam k němu nedostane, tak ho začal se o něho starat. Ta restaurace mu zřejmě patřila, a takže on to už nemohl do té Andělky asi každý den za tím tygrem jezdit, takže si ho vzal tam a tam byl někde v kleci a tam se prostě od něho staral. To asi Winter chtěl, aby o něho bylo postaráno, takže ještě vám musím říct jednu věc, a sice já jsem, když jsem se ptal na to, že jestli jsem já kontaktovala ty lidi nebo oni mě, tak samozřejmě jsem tam se objevil někdo, kdo mě řekl, někteří náhodně, ale byli i takoví, kteří účelově, kteří prostě měli ten pocit, že by to měli říct, takže se objevili. A tak jsem se tedy dostala i k adrese oné paní Dobijášové, která prodávala někde v bufetu u nádraží v Liberci, tuším, nějaké občerstvení, a která právě měla se účastnit obchodu v řádu 3/4 miliardy. A já jsem je navštívila a ptala jsem se, paní Dobijášová, a vy jste jenom tak sáhla do peněženky, vycálovala jste 3/4 miliardy, a ona říká, no ale to je moje věc, jestli jsem ty peníze měla a odkud. Já prostě o tom nechci mluvit a jestli to bylo tak nebo tak, to je moje věc. Tak jsem odešla s dlouhým nosem, že vlastně ve stejném domě, jestli se nepletu, byl hlášen pan architekt Čábert. Což je přímo komické, že? Protože pan architekt Čábert v té době, kdy já jsem ho hledala a úporně jsem se snažila k němu dostat, tak byl na výletě, vybral ministr Dlouhý, jezdil letecky tedy do nějakých destinací, kde podnikatele české dával dohromady se zahraničními podniky, a toto tuším byl výlet zrovna do Číny nebo někde tam, do těch končin, a pan architekt Čábert se toho měl účastnit jako zřejmě člen ODA. Tehdy ODA. Jak to vlastně řešila Česká televize? Vy jste vlastně byla zaměstnankyní novinářskou České televize, vy jste měla smlouvu samozřejmě s Českou televizí. Byl součástí této smlouvy třeba i nějaký dodatek o vaší osobní bezpečnosti, ochraně během natáčení reportáže? Protože vy svému zaměstnavateli věnujete prvotřídní festovní materiál, podstupujete nějaké riziko, ale kromě té výplaty vám také musí zajistit adekvátní ochranu přece. I když jste to samozřejmě dělala z vlastní vůle, kdybyste točila, já nevím, sběratele motýlů, anebo svat zahrádkářů, tak by vám asi nic nehrozilo, že jo? Ale postihovala vaše smlouva s Českou televizí i nějaké podobné dodatky o vaší bezpečnosti, ochraně? Ne, pokud se pamatuju, tak ne. To tenkrát totiž ještě nikoho ani nenapadlo. To nikoho nenapadlo, že by mi opravdu mělo hrozit nějaké fyzické nebezpečí. No, určitě to nenapadlo ty, kteří ty smlouvy připravovali, protože v té době už jsem za sebou dva nápady měla, jo? Dvakrát už mě předtím přepadly, ale to prostě ještě byla doba, to byla ta 90. léta, no. To nebylo to v žádné smlouvě, pokud si pamatuju. To jste vlastně říkala při našem minulém rozhovoru, kdy jste vycházela z té budovy, kde vás srazilo auto, že vlastně, když jste sešla ze schodu na silnici, tak vás srazilo auto v rámci vyšetřování LTO. Ano. Tak to bylo to jedno napadení. Doslechla jste se během vysílání vašich investigací, anebo třeba i po nich, že by se v České televizi, anebo třeba i v Radě České televize, ozývaly nějaké hlasy, které by nesly nelibě tyto reportáže, a nemusíme se ani
dohadovat proč, protože každý přece musí kvitovat s nadšením touhu odhalovat podvody a nepravosti. A pokud proti tomu začne frflat, tak už tu něco zapáchá, z jakého důvodu mu vadí odhalování nepravostí a podvodu. Ale zaznívaly z České televize nebo z Rady České televize nějaké hlasy, podobné hlasy, které by nesly nelibě vaše reportáže? Nebo za vámi stála Česká televize? Česká televize mi v té době kryla záda. Já si nemohu nejmenší stěžovat na to, spíš naopak, protože viděli, že do toho mám chuť a že mám takovou tu buldočí povahu, že tomu nedám pokoj, dokud se na ten kořen toho problému nedostanu. Tak já jsem spíš byla tlačena k tomu, abych ještě dotočila toto tam ještě, zkus to ještě sehnat, tu informaci. Jasně. A když to nepůjde tak, tak to zkusíme do komentáře. Neměla jsem nejmenší problém, ale říkám znovu, to byla zlatá 90. léta z pohledu novináře. Z pohledu občana katastrofa, no, co si budem říkat. Já bych, abychom dokončili nějak ten obchod kolem toho J.R. Vilímka, tak já bych zhrnula několika slovy jenom, co se teda vlastně odehrálo. V únoru 94 byla založena ta společnost Nelson, která měla základní jmění 100 000. Měsíc na to se stal jediným společníkem u parce firmy J.R. Vilímek architekt Šábert. A přibližně za 14 dní potom, co pan Šábert koupil obchodní podíly ve firmě J.R. Vilímek, byla uzavřena kupní smlouva, podle které J.R. Vilímek prodává firmě Nelson pana Petkova ten dům v Opatovické ulici, což byl absolutně nejcennější majetek, a to za 80 milionů. Rozumíte? Rozumíme si? Ano. To bylo něco tak absurdního, kdybyste ten dům viděl. A to, že vlastně se každý měsíc z toho domu neustále vybíralo nájemné, no to prostě je neskutečný příběh. A správce konkurzní podstaty, k tomu jsme se ještě nedostali, když likvidoval teda to, co mu zůstalo potom J.R. Vilímkovi a potom domě na Opatovické, ty krabice jsem viděla na vlastní oči, těch šutrů, tak ten mi říkal, že se snažil, jak je povinnosti správců konkurzní podstaty, snažil se je zhodnotit a aby se mu vrátilo aspoň pro ty věřitele, aby se mu vrátili nějaké peníze. Nemohl najít ve dvou drdé dražby proběhly, nenašel nikoho, a tak se nakonec odhodlal to prodat, a jestli se nepletu, tak cena, za kterou to prodal, byla 30 000, a dostal to člověk, který si chtěl něčím zajímavým ozdobit obrubní kolem svého bazénu. Tak za 30 000, původní hodnota 80 milionů. Původní hodnota 100 milionů, pak tam dostalo, něco zůstalo v bance, to bylo těch pověstných 20%, že? Takže 80 milionů, ale čistých. Původně bylo ve hře 100. No. Pojďme k další části našeho rozhovoru, a to k bankám, které do těchto megapodvodů s falešnými drahými kameny byly zapojené. Které banky to byly? Víme o Alfa bance, víme o IPB, víme o Živnostenské bance, Agrobance. To v podstatě byly ty základní páteřní banky, které banka fungovaly Haná, v České republice. Rovněž banka Haná tam patřila. No, já nevím, co k těm bankám. To podle mě to bylo domluvené, a ty banky věděly, proč si nenechávají dělat vlastní posudky. To je to samé, jako kdyby vy jste dostal nějaké zlaté šperky a kamarád od kamaráda do zástavy a půjčil mu za to, já nevím, 200 tisíc. A on vám k tomu dal papír, že to je v pořádku, že to je fakt zlato. No, já bych asi šla a nechala si to ocenit skutečně svým znalcem, který nebude zainteresovaný na tom, kolik na tom, co přinese ten kamarád za papír. A kdo mi řekne objektivně, kolik ty kameny nebo to zlato má cenu. Banky proti vší logice si nenechávali vůbec dělat vlastní posudky. Oni se spokojili s tím, že jim tam přinesli ten, obrazně řečeno, roh z ze schodiště. K tomu přiložili papír, kdy soudní znalci tvrdí, že pouze překládali to, co jim dodali firmy z Německa. A banka to vzala jako zástavu a vysolila na
na to 100 milionů. Jako to prostě nemá chybu. To je tak dokonale vymyšlené. No a pak k tomu ještě došlo, ty banky ještě na to navíc museli, no je to zajímavé, jestli věděli, nevěděli, těžko už bych jim to dneska dokázala, ale z logiky věci si myslím, že fakt věděli, protože za to se nakupovali potom různé domy, různé nemovitosti, různé pole, většinou úhor. A to se dávalo znovu bankám do zástavy a znovu se od nich inkasovaly peníze, takže podle mě to byl podvod na druhou. Za ty peníze, které oni získali tím, že tam uložili do banky ty kameny, tak nakoupili, nebo za část těch peněz, nakoupili nemovitosti, nakoupili pozemky, no a s tím šli znovu do těch bank, kde jim to dali do zástavy, protože už to měli napsané na katastru nemovitostí na sebe, tak jim to dali do zástavy a sinkasovali další miliony. Takže vlastně ta zástava za falešné drahé diamanty, neskutečně miliardy korun, ten motiv vlastně, proč to dělali vůbec, jednalo se v podstatě o startovací rampu nebo plochu k tomu, aby mohli ty supy, kteří se na ty banky zaměřili, skupovat širokou škálu levných nemovitostí a v podstatě nové loupeživé nájezdy do bankovních sejfů na základě těchto nemovitostí, to znamená, ty peníze točili potom na druhou, na třetí, otáčeli pořád dál. Přesně tak. Aby to generovalo zisk. Přesně tak. Takže startovní výstřel v podstatě. První iniciační záležitost byly drahé kameny a potom následovaly další a další podvody, které vlastně měly řetězovaně souvislost s tím prvním startovacím výstřelem. Jak to vlastně probíhalo v rámci těch bank, třeba ta IPB vydala na trhu kameny za pouhých 20 milionů korun, zhruba miliardový úvěr, a aby tento špatný obchod nikdo nemohl dokázat, aktéři podvodu našli bílého koně, v tomto konkrétním případě právě tu prodavačku z bufetu, o které jsme se bavili, a ta potom měla podle účtu odkoupit kameny za 600 milionů korun a tento nevýhodný obchod se stal pro banku alespoň úředně jakoby výhodným. A tohle je vlastně ta základní technika, kterou ty banky postupovaly. No, dalo by se říct, že to bylo takhle, ale těch metod, těch způsobů, jakými se ty peníze vlastně za ty kameny čistili, bylo daleko víc, to nemusel potom nikdo přijít a vykupovat to, ani papírově ne, to se tam prostě nechalo, ti, kteří za to nekoupili další nemovitosti, nezastavili to znovu, no tak ti tam prostě nešli už a nechali to bance, že jo, proč by si to taky vyzvedávali. Třeba AB banka, v té se objevila zástavní smlouva s napodobeným podpisem právě toho Řeka Varnavase, o kterém jsme se to bavili, na 90 milionů pro společnost Solita, jenomže ten prodaný objekt měl předtím hodnotu 5,5 milionu korun, ano. Což ohodnotil znalec, který se jmenoval Truhlář, nebo tedy profesí truhlář, ale jmenoval se přímo truhlář, a ten vlastně tohle ohodnotil. Tady se právě dostáváme k těm soudním znalcům, protože co měla ta AB banka se společností Solita, protože ještě před svým konkurzem poskytla společnosti Solita úvěry řádově ve stovkách milionů, většina z nich nikdy tedy nebyla splacená. A tam vlastně se jednalo o tyto záležitosti ohledně AB banky třeba. Ano. Oni si nechávali tyhle všechny banky vypracovávat alespoň jaksi formální znalecké posudky. Když už teda nějaké posudky měly, tak byly formální o hodnotě drahých kamenů, které se ukázaly jako falešné. Já nevím ani o jediné bance, která by si nechala udělat vlastní posudek. Oni dostali kameny a k tomu papír. A je vůbec nezajímala hodnota těch kamenů. To prostě muselo být propojené a všichni museli vědět, co je ve hře. A ti soudní znalci tedy, kteří v tom jeli a kteří vystupovali spíš jako tlumočníci z němčiny, než reálně hodnocení těch kamenů, ty vlastně tam dělali co? Nebo jakou úlohu v tom hráli? Právě, že to byl papír, který má obrovskou cenu. Kdyby ten znalec napsal skutečnou hodnotu, jakou to má, kdyby to ohodnotil, dejme tomu, na 50 tisíc nebo 300 tisíc ty kameny, no tak si mohli jít klouzat ti obchodníci. Ale když to ohodnotil na 100 milionů, no tak s tím už se dá podnikat, ne? Ale musí tam být ten papír a to kulaté razítko. To je to, co já jsem měla strašně za zlé státním orgánům a našemu ministerstvu, tehdy to spadá pod to ministerstvo spravedlnosti,
soudní znalci, nebo alespoň spadali tenkrát. To jsem měla strašně za zlé, že dopustili, aby tím kulatým razítkem v podstatě disponoval, kdo si vzpomněl. I to je absurdní úplně. Každý, kdo vezme papír, na kterém vidí teda kulaté razítko, číslo, já nevím, 54 nebo číslo 3, no tak vidí, že to je stát. To je garance státu, kulatá razítka s tím vlastním číslem a znakem, že... My jsme si pověděli, které banky se angažovaly v těchto podvodech, ale jaké banky to odnesly bankrotem? Jaké z nich se doopravdy položily prokazatelně díky těmto podvodům s falešnými drahými kameny? Byly nějaké takové banky, které to neunesly prostě? No tak například banka Hana, ta dojela jednoznačně na ty kameny, ale ono to většinou bylo ještě v souvislosti třeba s nějakou další komoditou. Ale těch bank, které podle tvrzení odborníku si troufnu říct, mělo být zhruba 10, možná víc, ale 10 nejméně, tak asi. A myslíte si vy osobně, že bankrot těch bank byl záměr strůjců, architektů těch podvodů, anebo se jim ta situace v určitém bodě okamžiku prostě vymkla z rukou, ztratili nad ní kontrolu a nepodařilo se jim těm bankrotům zabránit, protože třeba z biologie víme, že parazit na těle sice odsává energii, živí se na těle hostitele, ale nepřivede to tělo ke stavu zničení, ke stavu smrti, protože by to znamenalo smrt i pro toho parazita, který by buď také zahynul, anebo by se musel přenést na tělo jiného hostitele, aby ho živil, aby se na něm mohl živit. Jak si tedy vy osobně myslíte, že to bylo v těchto případech? Ztratili organizátoři podvodu nad tou situací kontrolu, anebo nechali ty banky záměrně zkrachovat? Aby se na ty podvody nepřišlo tím, že by byl zvolený další management a ten by třeba to začal šetřit. Jo? Řečeno, já si myslím, že ty banky už s tímto vědomím byly zakládány. Až tak? Ano, až tak. Jsem přesvědčena o tom, že už při zakládání těch bank už se vědělo, co bude ve hře a připravovalo se to celé k tomu, aby ty banky a ty zástavy, které tam zůstaly, protože ta banka zkrachuje tehdy, když už nic nemá. No, tak bych chtěla vidět, co tam po nich zůstalo, že? Ani nikdo nemohl chtít, aby ta banka se nějakým způsobem vyčistila, když ji takto potopili a takto ji zatížili těmi neskutečnými vlastně úvěry. To byla obrovská prádelna, když to zjednoduším. Jasně. Dokonalá prádelna. Ale víte, tehdy si člověk říkal, že to není možné, když to dostanou v té reportáži. Mně stačilo říct, a také jsem několikrát z POKu tehdejšímu, to byla složka policie, a některým dalším těm složkám policejním, nabízela podklady, důkazy. Nabízela jsem jim dokonce k tomu Winterovi tenkrát do té ikony a filigránu šel kontrolní odbor kvůli daňového ředitelství z té oblasti. Nikdy to nebylo dotaženo do kanceláře, ale jeden z těch úředníků, já doufám, že už je v důchodě, že už na něho nikdo dneska nemůže, mi kopii toho výsledku toho šetření dal. Takže já jsem přesně věděla, co se děje, i to, k čemu oni dospěli, a přitom to, když uzavřeli to vyšetřování, to šetření toho finančního úřadu, tak to hodili do koše. Nikdo to nechtěl. Ale taky jim to nedalo. Víte, oni jsou pořád mezi náma lidé, kteří se s tím nechtějí smířit. Pořád žijí lidé, kterým to vadí, i když třeba vědí, že už se k těm penězům svým nedostanou, že už je to pase, ale přesto jim vadí, že se tady toto odehrálo. A to je ten můj slogan, kdy já tvrdím, že tady se tváříme, že budujeme demokracii a vlastně to je jako panelák, a do základu toho paneláku dáte hnojiště. To znamená schnilé základy, na kterých se staví mrakodrap. Hnůj v základech, hnojiště v základech místo cementu. A to prostě musí jednoho dne vybublat, jednoho dne se ta pravda musí projít. Já se obávám, že od té doby nejsme příliš vzdáleni. Uvidíme třeba v někom dalším, jako ve vás bouchnou saze a ti lidé se nám třeba ozvou k nám na Svobodný vysílač. Můžeme třeba udělat i rozhovor o více lidech, nejenom s vámi, ale i s dalšími lidmi, kteří třeba budou mít nějaké informace. My jsme si tedy pověděli, že se v těchto obřích podvodech s falešními diamanty otočilo zhruba 20 až 30 miliard.
Mezi kolik osob bylo rozdělené ty největší částky, ty největší sumy? Protože každý z toho řetězu dostával část provize bakšiš, ovolus, držhubné, všimné. No, čeština má pro tyto šmeliny spoustu bohatých výrazů, proč asi, že jo? Tak, my se bavíme o 20 až 30 miliardách, ale to je, máte podobně jako u těch lehkých topných olejů. Oficiálně se přišlo u lehkých topných olejů, potvrdili celníci, potvrdili policisté, 100 miliard plus minus miliarda. To se v těch objemech bralo jako drobné. A stejně tak to fungovalo tady. Ti lidé, kteří byli pozatýkáni, těch bylo kolem 30, 24 bylo propuštěno druhý den a těch 6 následující den. Takže tam to taky je to, co bylo prokázáno, ale nemáme vůbec. Ty peníze se otáčely několikrát, vyprané v bance, znovu se za ně něco koupilo, znovu se vložilo do té banky jako zástava, nebo do některé jiné banky jako zástava, ale byly to banky, které v tom museli nějakou formou být zainteresovány bezesporu. Takže to je, já si troufám říct, že to musí několikanásobně víc. Jenom to, na co jsem narazila, jenom ten rozsah toho, protože to potom už bylo po celé republice, to nezůstalo jenom kolem Liberce, to bylo už potom po celé republice, říkám znovu, v tom jela Plzeň, pivovar v Liberci, myslím, že v Liberci, tak místo financí zůstala po pivovaru špitlík s kamenama za celý pivovar. Jako to, potom se vám to najednou rozroste do tak obrovského košatého stromu, že nevíte, na kterou větev prvně skočit, po které větvi se prvně vydat. Když tu hovoříme právě o tom košatém stromu s jedním tady kmenem, ale o mnoha větvích, které se potom rozrůstají do dalších kaus, mnoha kaus a nikdo se v tom podstatě nemůže vyznat. V těchto podvodech s falešnými kameny se dá hovořit o přísné organizovanosti hierarchii, protože těžko si lze asi představit, že by jednotliví aktéři jeli takzvaně na vlastní pěst nebo tvořili nějaké malinké skupinky a ostatní by nezávisle opakovali tentýž vzorec těch podvodů nebo různých metod, způsobů. Ale tohle všechno muselo mít přece požehnání ze zhora, aby byly ty podvody průchozí, realizovatelné a hlavně posvěcené. Ano, kluci, máte zelenou, běžte do toho. Jednalo se tady o přísnou hierarchii v organizaci toho podvodu i, řekněme, s politickým zaštítěním? No, já jsem přesvědčena, že ano, dokonce bývalý ještě federální minister vnitra údajně vlastní řadu pozemků, které se právě v tomto protočili nějak. Ale já nevím, jestli to, já jsem už potom, toho bylo tolik, že mě některé ty větve utekly. Prostě jsem nemohla jít po všem. A byla jsem sama, kdo se tomu věnoval. Když nepočítám takové ty zpravodajské vstupy, kde se zmapovalo konkrétně, tady došlo k tomu, že kameny, ze kterých a šluz, že končíme. Ty zpravodajské to nepočítám, ale jako investigativně se do toho nehrnul nikdo. Nikdo. Tam nebyl zájem. Ono je to složité. Než já se prokoušu paragrafy a tím vším, co kolem toho, co s tím souvisí, abych mohla tvrdit, že takhle to bylo a ne jinak, tak to dá nějakou práci. Ale ty redakce chtějí, aby redaktoři odváděli co nejvíce popsaného papíru, případně co nejdelší povídání, aby to bylo zajímavé pro posluchače, takové, pro diváka. No. Já mám obavy, že tenkrát, že to byla strašná chyba, nám pořád vnucovali Američany jako vzor investigativní žurnalistiky. Já jsem potom, asi to bylo někde v roce 92, tak to byl, myslím, z Texasu nějaký novinář, který nás školil. A já jsem tenkrát chtěla vědět, proč 3 dny před volbama
už nesmíme o tom člověku, i kdyby mezi tím znásilnil nezletilou, tak my už to ty 3 dny před volbama nemůžeme zveřejnit. A on byl překvapený, že se na to ptám. Oni to tam už měli zažité, prostě byla to, pro ně to byla samozřejmost. Pro nás ještě ne. My jsme ještě nebyli tak daleko, abychom přijímali jako samozřejmost vlastně to, že vás umlčí 3 dny před volbama a vy už nesmíte takovou věc použít. Abyste varoval případné voliče před tím člověkem, že? Ano, ano, chápu. Můžeme hovořit v těchto případech, už se blížíme ke konci našeho rozhovoru, o takzvaných řídících hlavách Genku, kteří měli na starost základní osu, řekněme, průtoku a logistiky organizace, ty chytré mozky v pozadí, protože jedna věc je posvěcení z oficiálních míst, ale v těchto případech se jedná sice o také bezskrupulózní osoby, které baší a lační po penězích, aby s nimi dále potom mohli obchodovat, nakupovat nemovitosti, objekty, pozemky a tak dále, ale jejich mozková kapacita nevykazuje určitou, řekněme, chytrost, jak to navléci, aby se k těm penězům dostali. No a proto za tučnou provizi napíšou zákony s jejich mazanými advokáty, kde předem instalují předpřipravené díry v těch zákonech a následně tyto spřízněné advokátní kanceláře zajišťují realizaci těch podvodů založených na těchto mezerách v zákonech, které si předem ruku v ruce jako věrní bratři v triku kámoši z mokré čtvrti společně připravili. To je to oficiální posvěcení podvodu. Můžeme to tady rozdělit, pokud máte opět nějaké prokázané informace, kdo stál jaksi v pozadí ty chytré mozky těch oficiálních míst, chytré mozky v zákulisí, pokud tam byl někdo takový? Těžko říct, já si netroufám, jednak tedy se domnívám v souvislosti s jinými kauzami, nejenom s touto, že tenkrát měli politické strany, protože začínali, neměli peníze na svoji činnost a že si tenkrát jaksi rozdělili mezi sebe ty oblasti, kde se dali nějaké peníze získat. Takže tedy to byly například kameny, možná některá z politických stran, nebo třeba Líh, další politická strana, a tam to vím velmi jistě, nebo další politická strana, taky začínající a silná, která měla tu naftu pod sebou, ty zdroje z té nafty. Takže u nás těžko můžu říct, že to vymyslel konkrétní člověk nebo konkrétní firma. Ale myslím si, že impuls k tomu, aby se to vůbec uskutečnilo, přišel z Německa. Protože v tom Německu to údajně, a jsou o tom články, je to zdokumentované i někde v nějakých novinách, něco jsem k tomu i četla, tak tam to leželo vlastně, když zakládali tenkrát SROčka, on to nebyla naše specialita, SROčka po válce zakládali Němci ve velkém, s minimálním vkladem, že ano, a tak jak fungovaly SROčka u nás, tak to fungovalo tenkrát v Německu. A tam zůstaly v bankách ty kameny, ty první, které sem byly dovezeny, tak ty zůstaly v těch bankách. A ty banky se jich potřebovaly taky zbavit. A nechtěli možná jít do konkurzu, nebo to neměli ještě tenkrát tak sofistikovaně udělané. Tak se jich zbavili tím, že je prodali za nějakou zbytkovou cenu sem. Fakt je, že kontakty pan Winter měl velké kontakty do Německa. Myslím, že dokonce nějak měl rodinu nějakou v Německu, takže si myslím, že tam tudy asi ta první várka procházela. Víte, jenom pana... ještě vám řeknu to, že když jsem si připravovala, nebo když jsem se připravovala na tento náš rozhovor, tak jsem měla představu, že se podívám na to, co teda k tomu mám za dokumentaci. Už jsem, musím říct, že jsem už ty originály jsem už uložila jinam, ale mám to na fleškách, takže jsem se na to podívala a myslela jsem si, že půjdu po jedné té větvi a na tom všechno rozklíčujeme. Jenom pak jsem si uvědomila, jaká by to byla obrovská škoda jít jenom po knižním velkoobchodu nebo jít jenom po jednom pivovaru, po dalším pivovaru, po dalších budovách. To se najednou
tolik toho objevilo. Tam se objevily lodě z náklady, já nevím, strojů zemědělských, z Gruzie, nebo další náklady, nebo kameny v pytlících z Sierra Leone. To na všechny strany se to najednou začalo rozvětovat. A moje námaha a představa, že potom okamžitě skočí buď státní zástupce, nebo policie, nebo soudy, prostě ta vešla v ní več. Adam Bašný, státní zástupce, který to měl tenkrát pod palcem, před ním to byl doktor Ben... Pohodě, já to vystříhnu, není problém. Před ním to měl jako státní zástupce doktor Bernátek, který neuspěl. Adam Bašný dostal už těch posledních 400 milionů, že by se dalo ještě z těch obchodníků dostat. A byl přesvědčený o tom, že to má samozřejmě vyfutrované tak, že není možné, aby to neprošlo. No vidíte to, všichni byli venku, nikdo nic nemusel zaplatit a 400 milionů, byť to je zlomek toho, co bylo ve hře. Ale aspoň to, bohužel, ani to ne. V celé této kauze mašinérii, kolosu, megapodvodů se vypařilo 20 až 30 miliard korun z kapes nás, daňových poplatníků, jak se s oblibou říká. Prozradili jsme si, že třeba Petr Winter byl zadržený, ale následně propuštěný. Prozradili jsme si vlastně, že nikomu za to nebyla vyvozená žádná odpovědnost. Nějaká obvinění sice padla, ale ti lidé například v roce 1996 bylo zatčeno v rámci těchto drahých kamenů podvodů 36 osob a do 24 hodin všech 630 osob bylo propuštěných. To znamená, že žádná trestní odpovědnost nebyla vyvozená. Jak to bylo třeba s tím jedním soudním znalcem? To bychom si mohli říct na závěr jako takový tragikomický bod ukončení našeho rozhovoru. Někdo právě z těch soudních znalců kandidoval do Senátu. Vzpomenete si na jméno toho člověka? To byl soudní znalec Turnovec z Turnova. Aha, to byl ten Turnovec, o něm jsme mluvili, já jsem si neuvědomil, že to byl právě on, kdo kandidoval také do Senátu. Takže Turnovec, pan Turnovec kandidoval do Senátu a byl angažovaný v těch znaleckých posudcích, které pouze, jak si hodnotili falešně ty kameny. Překládal, on je pouze překládal. Jako na to taky musí být přece nějaké kulaté razítko, abych mohla překládat. Abych měla hodnověrný překlad z němčiny do češtiny, tak musím mít nějakou znalost o tom a musím mít to úřední kulaté razítko. Ale oni je měli na tu gemologii, které taky nerozuměli, kterou taky nemuseli dokazovat, že oni něco vědí. Ještě abychom byli kompletní společníky Petra Wintra, byli Milan Klinke, pan Fichtner a Miloslava Nováková a nebo další ve firmě Ikona, kterého jsme také zmínili, později Filigrán tedy a Solita, Alexej Viktorovič Pašin, to byl ten Rus, který tady také fungoval. Všichni v podstatě byli osvobozeni a všichni podnikají dál, jestli to správně chápu. Říkám si někdy, že bych měla vyjet a podívat se po osudech těch právě, které jste jmenoval vy teď, a po osudech dalších z těch mých kauz, jak vlastně dopadly. Podívat se, jak dopadl pan Kočárník, podívat se, jak dopadl, ale to vím vlastně, jak dopadl pan Kočárník, že jo. To je taky úsměvná kauza sama o sobě. Co třeba bankéři, jak se říká bankstři, ti vyvázli také bez poskvrnky a dělají drobné miliardové chybičky někde jinde. Také někdo z bankéřů z managementu, kteří tomu přihlíželi vlastně těmto loupeživým nájezdům do bankovních sejfů, tak nikdo také nebyl potrestaný. Vůbec nikdo. Ani z policistů, ani z celníků. Prostě kdokoliv v tom byl angažovaný, nikdo nebyl potrestaný. Ano, co já vím, tak nikdo. Oni někteří možná zavčas vycouvali, někteří odešli do důchodu, někteří už během těch let odešli do nenávratna. Prostě potrestán nebyl nikdo. A to je to hnojiště v našich základech. A to se projevuje i dnes na té společenské atmosféře. My jsme si nějak tu demokracii začali vysvětlovat tak, že všichni mohou všechno. Ano. A to je strašná chyba. To je strašná chyba. Vláda už dneska s tím moc nenadělá. To už je tak, to je zase ten strom
rozkošatěný, čím dál tím víc, čím víc se ustupovalo, čím víc trenek viselo na hradě beztrestně, čím víc se pomlouvá prezident nebo se mu nadává naprosto beztrestně, no tím víc si dovolují ti ostatní, čím víc se ustupuje násilníkům, kteří přepadnou třeba číšníka někde na Václaváku, pak jsou odsouzeni, já nevím, k nějakému směšnému trestu, pokud vůbec. Tak tím je to horší. To se potom opravdu větví a ta vláda už na konci toho období už nemá šanci to všechno srovnat, to všechno nějak dát dokupy tak, aby se ten občan znovu nemusel bát toho, že za první se nedobude svýho práva, za druhý se musí bát vyjít na ulici nebo pustit děcko samotné do školy. Mě nikdy nikdo do školy nedoprovázel. Dneska si neumím představit dítě, já nevím, 6-7 leté, že by šlo do školy bez doprovodu. To je v podstatě totální deziluze občanů v rámci roli státu. Já vždycky žasnu a naprosto mě fascinuje, když slýchám ty různé muderlanty, akademiky, jak s tím obrovským patosem žvaní v té televizi, s tím koženým ksichtem, jak vlastně ten systém dnes je demokratický, jak lidé nemají důvěru ve stát a takové ty floskulé proklamace. To mě vždycky naprosto fascinuje, protože když se tady bavíme o tomto mafiánském systému, na kterých jsou položené základy současného politického establishmentu, tak je to skutečně ohromné. Vidíme, přátelé, takto se krade, takto se rabují banky, takto se loupí, všechno zcela legálně, nikdo není potrestaný, 30 miliard v luftu, prostě krást se musí umět, aby se vám nic nestalo. Tak si závěrem pořadu všichni připijeme na zdraví všem pitomcům, kteří chodí do práce, každý den koukají se na zprávy o počasí, i když stále více lidí začíná věřit tomu, že i to počasí se u nás dá zkorumpovat. Základy současného systému jsou položené na shnilých, vypraných a vyčištěných penězích, které vytvořily českou smetánku, oporu a sloupy dnešních bílých límečků, takzvané české lumpenburžoazie. To by bylo všechno, povídali jsme si o podvodech s drahými kameny, falešnými drahými kameny, které byly poskytované v 90. letech minulého století jako zástava bankám na 100 milionové úvěry. V těchto podvodech se propralo až 30 miliard korun. Povídali jsme si s Janou Lorencovou, novinářkou, která natočila mnoho reportáží a vůbec nic na základě těchto reportáží nebylo vyšetřeno, nikdo nebyl potrestaný, 30 miliard zmizelo v nenávratnu, respektive pročistilo se pro další obchody. Paní Lorencová, já vám moc děkuju, mějte se krásně a budu se těšit někdy příště. Já taky děkuji. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte u nás na Svobodném vysílači, anebo prosím sdílejte tento pořad na kanále youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Prosím klikněte i na tlačítko v pravé horní části obrazovky s nápisem odebírat, abyste odebírali tento kanál a stali se tak i spolupachateli dalších pořadů, které budeme natáčet nejenom s Janou Lorencovou, ale i s dalšími významnými osobnostmi. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám krásný večer. Ničím nerušený poslech dalších našich pořadů. Příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.